Dobrý den, 2. a 3. října se konají krajské volby. Radiožurnál a Český rozhlas Plus vám během toho necelého měsíce, který zbývá do jejich konání, přinese celou řadu rozhovorů nebo analýz a vždy ve středu v tomto čase, tedy po 17. hodině, taky velkou debatu věnovanou vždy nějakému konkrétnímu tématu spojenému právě s volbami. Dobrý poslech přeje Jan Bumba. Volby 2020. Debata Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Hlavní otázkou, na kterou se dnes soustředíme, je, nakolik se kraje za 20 let svého fungování osvědčily. Ještě doplním, že debatu můžete taky sledovat v přímém přenosu i na internetových stránkách Českého rozhlasu. A našimi hosty jsou tři bývalí hejtmani. Jan Březina, někdejší hejtman Olomouckého kraje, byl zvolen za KDU-ČSL dnes je nestraník a nekandiduje v následujících volbách. Pane Březino, dobrý den. Dobrý den. Miloš Petera, bývalý hejtman a současný náměstek hejtmanky Středočeského kraje z ČSSD, rovněž nekandiduje v nadcházejících volbách. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Po linkách z Ostravy zvu do vysílání Evžena Tušinovského, bývalého hejtmana Moravskosleského kraje, dnes europoslance ODS. Pane Tušinovský, dobrý den. Dobrý den z Ostrhy. A ani pan Tošenovský nekandiduje v následujících volbách. A tuto trojici doplňuje ústavní právník Jan Winter z katedry Teorie práva a právních učení Právnické fakulty Univerzity Karlovy. I vás vítám. Dobrý den. Dobrý den. Pánové, na úvod jenom stručně taková, řekl bych, anketní otázka. Myslíte si, že lidé získali za těch 20 let jejich fungování ke krajům tak dobrý vztah, že alespoň znají jméno svého hejtmana? Pane Březonu, co myslíte? Já si myslím, že v tomto směru by se asi ještě leco změlo zlepšit, protože jak zájem o krajské volby, tak dejme tomu znalost kolísa, abych se vyjádřil, díval jsem se na průzkumy, kdo půjde k volbám a myslím si, že Obyvatelé, kteří by měli uh, mít zájem na tom, kdo bude řešit vzdělání pro jejich děti, uh, jaká bude dopravní obslužnost, jak budou opraveny uh, komunikace, uh, by asi měli věnovat víc pozornosti uh, tématu krajů. No a myslíte, že lidé znají svého hejtmana? Uh, jak kde a jak koho? Jak Já si myslím, koha? že někteří uh, jsou, uh, někteří ho znají, uh, ať už v kladných nebo záporných souvislostech. Uh, nebudu tady říkat jméno bývalého Hitmana, hey, hey. kterého zná si každý, uh, ale jak kde a jak koho? Jak, kde k tomu a jak, koho? Pane Petero, co myslíte vy? Tak uh, samozřejmě uh, je to složitá otázka. Já se přikláním k tomu, že hejtman a vlastně i ta rada kraje je velmi důležitá instituce, kterou by občani měli vnímat. Myslím si, že ta znalost není tak vysoká, kdybych to vzal v procentech a viděl jsem třeba průzkumy před čtyřmi lety, jak to bylo k 50% u těch nejlepších hejtmanů, takže to není vysoký číslo. Souhlasím s tím, že každý nemá stejnou startovací čáru, někdo je víc ve sdělovacích prostředcích, někdo je míň. A když bych to měl konkrétně u nás ve středních Čechách, jsme měli tu možnost větší, protože tady v Praze sídlí česká televize a další televize. Takže za mě by to, by to mohlo být to procento vyšší. Pane Tošenovský, podle vašeho soudu, jaký vztah si vytvořili lidé ke krajům jako instituci a konkrétně tedy k hejtmanům? Myslíte si, že znají své hejtmany? Já myslím, že platí to, co říkal Honza Březina, že to je velmi různorodé, jsou to individuality, jsou to individuální osudy. Odvíjí se to i od toho, kdy byly katastrofy přírodní nebo katastrofy osobní, je to, to podvědomí nějak zvedá. Je to velmi různorodé a to, co já vnímám, je spíš, že lidé ještě, a to i po těch 20 letech, tak úplně, kdybyste dělali možná průzkum, úplně nerozlišují a nejsou schopni rozlišit, co přesně řídí, ovládá kraj a co dělá, dělají jednotlivá města. Každý z hejtmanů vám řekne, že často je dotazován, vyzýván k věcem, které on musí odpovědět, no ale to mně nepřísluší. To, tím se nese i určitá, určitá nejistota těch lidí směrem k těm krajům a směrem k těm osobám, co na tom kraji sedí. Já jsem rád, že to připomínáte, pane Tošinovský, protože to je jedna z důležitých otázek, kterým se taky v průběhu této debaty budeme věnovat, jak vlastně lidé poznají, jestli mluví s obcí s krajem a nebo se státem. Co se týkáte znalosti hejtmanů, my nemusíme vařit z vody, protože český rozhlas nechal vypracovat výzkum o vnímání krajů na Reporter Václav Štefan zná veškeré detaily. My jsme s ním teď živě ve spojení. Václave, dobrý den. Dobrý den. Jeden z důvodů, proč se Česko v roce 2000 rozdělilo na 14 krajů, byla snaha oddělit regiony od centrální vlády. Teď si ale jen 45% lidí myslí, že kraje skutečně nezávislé jsou. Výzkumníci se ptali lidí taky třeba na to, jestli znají jméno svého hejtmana. Správně ho řekla necelá polovina dotázaných. Více lidé z Prahy, z Línského a Libereckého kraje a z Vysočiny. A také ti nejstarší a s nejvyšším vzděláním. Nejvíc spokojení jsou obyvatelé krajů z Vyžitím. Oznámkovali ho horší trojkou. Hned za ním je školství a zdravotnictví. Naopak nejvíc si stěžují na dopravu, sociální služby a tvorbu nových pracovních míst. Tu hodnotili trojkou. Blížící se krajské volby považuje za důležité 65% respondentů. Čtvrtina dotázaných ale rovnou řekla, že hlasovat nebude. Současné uspořádání krajů by zachovala víc než polovina lidí. Průzkumu společnosti Median se na začátku září zúčastnilo přes tisíc respondentů. Starších 18 let. To byl reportér Václav Štefán, Děkujeme za tento souhrn. Tak teď jsme to slyšeli, pánové. Necelá polovina dotázaných zná svého hitmana. E, Mně se to takhle na první poslech e, zdá vlastně málo. Tak e, čím to je, pane Petero, Co myslíte? Že to nejde ani přes těch 50 Tak já si myslím, že lidé jdou na kraj, když mají nějaký problém. E, jinak ten kraj nenavštíví, let kde na, ten, na, tu instituci je to daleko. My ve středních Čechách to máme o to složitější, že to ústředí máme v Praze, že jsme jediný kraj, kde vlastně nemáme svoje sídlo, sídlo ve středních Čechách, ale máme ho v Praze. Takže já to vnímám tak, že když můžou lidé, tak jdou na město, na tom tam, kde bydlí a ten kraj využívají, jenom když potom se nedomluví a, a ani v nevědí, jaký ty kompetence kraj má a jdou tam i s věcmi, které kraj není schopen ovlivnit a potom samozřejmě, když jim odpoví, jak tady bylo řečeno, že s tím nemůžeme nic dělat, tak potom ztrácejí v ten kraj důvěru. No a když říkáte, že lidé chodí na kraj, jen když je nějaký problém, není to špatně? Je to špatně, samozřejmě je potřeba dělat osvětu, my děláme pravidelné setkání s představiteli obcí a měst, chodí, máme 1150 obcí na území a vlastně na to chodí asi kolem pětistovek starostů, takže tu osvětu děláme, děláme to i po jednotlivých odborech, aby dostali ty, ty informace. Myslím si, že je potřeba vlastně ty kraje a to její vnímání dostat víc pod kůži těch lidí. Pane Tošenovský, já tu otázku trošičku posunu. Do jaké míry je to dáno tím, jak se chová a jak pracuje ten jednotlivý hejtman či hejtmanka, a do jaké míry je ta relativně vysoká neznalost mezi lidmi dána tou institucí a tím, jak je to vlastně nastaveno? Já si skoro myslím, že to jsou dvě, tak jak jste to položil, jako dvě otázky. Tak jsou to dvě dost rozdílné věci. Jedna věc je, jak ty lidi vnímají toho hejtmana, jak se vyjadřuje, kolikrát je v médiích, kolik řeší problémů, které ty lidi vnímají mediálním, v tom mediálním prostoru. A druhá věc je, na kolik lidé znají funkčnost nebo povinnosti, co ten kraj vlastně řeší. Já si myslím, že ta znalost lidí, co ten kraj řeší, jak je rozdělené školství, že kraje mají střední školy a, a obce mají základní školství, ti lidé tomu až tak moc nerozumí. To, proto říkám, že to je ta určitá, určitá, vada, která za těch 20 let pořád v těch lidech je. A to, když si vezmete to penzum, pro co by ten člověk nebo občan, Měl jít na ten kraj, tak je velmi nízké. On vlastně nemá skoro, pokud nemá nějaký velký problém se stavebním řízením nebo s nějakými školními záležitostmi, tak na ten kraj ten občan skoro nemusí chodit. Na obec chodí velmi často, protože se ho dotýká toho života. Ten kraj je někde mezi tím státem, mezi, mezi obcí. A je to dáno tou funkcí, která je. Takže ono to není jenom vinou těch hejtmanů. Neznalost hejtmanů je jejich mediální prezentace a schopnost, schopnost těm lidem se ukázat to druhé o tom úřadě, to je dáno tou náplní funkční, která vznikla před těmi 20 lety. Pane Březino, rozuměl jsem vám správně v té vaší předchozí odpovědi, že ta samotná znalost hejtmana ještě neznamená automaticky něco pozitivního, že ten hejtman se může proslavit i něčím No, já si myslím, že bych mohl jmenovat, nebudu, ale prostě někdo je mediální hvězda třeba i hodně negativní. Zná ho doslova, já myslím, že každý obyvatel středočeského kraje zná jedno z minulých hejtmanů. To je ta negativní konotace. Samozřejmě jsou i pozitivní konotace a to jako já si osobně myslím, že ještě spousta obyvatel Moravskosleského kraje si myslí, že v jejich čele stojí Evžen Tošenovský, protože jeho mediální prezentace, aniž by se o ní snažil během povodní a podobně, byla taková, že si prostě lidi, lidi tu postavu toho hejtmana zafixují. Ale samo o sobě si myslím, že by se nemělo vlastně na ten kraj a na jeho kompetence dívat skrze osobu hejtmana, hmm. ale všichni by si měli uvědomit, že jezdí po nějakých silnicích, že jejich děti chodí do nějakých škol a že jsou to velmi významné věci. Teď jste mi nevědomky trošku nahrál na otázku na Jana Vintra, protože jsem se právě chtěl zeptat na tu roli hejtmana, do jaké míry je to tedy v ústavě a případně dalších zákonech definováno, jak vlastně silnou postavou hejtman je? Ono je to konstruováno stejně jako obcí postavení starosty. Ústava vlastně z těch obecních a krajských orgánů zná jenom ta zastupitelstva, která jsou přímo volená a skutečně na rozdíl třeba od některých okolních zemí, kde jsou přímo volení třeba starostové, tak u nás máme ten systém, že občané volí ta zastupitelstva, zastupitelstvo obce a zastupitelstvo kraje a zastupitelstvo potom volí toho hejtmana a další členy té rady a může zastupitelstvo kdykoli kdykoliv i toho hejtmana a tu radu a členy rady odvolat, takže v tomhle je to postavení toho hejtmana spíš slabší. Řadu kompetencí má vyhrazené to zastupitelstvo, některé ty kompetence musí dělat rada. Hejtman třeba jmenuje, ale se souhlasem ministra vnitra toho, toho ředitele krajského úřadu a samozřejmě v, té, v těch krizových situacích, jak o tom tady byla už několikrát řeč, třeba při vyhlášení toho stavu nebezpečí při povodních, nebo i teď, jak byla a možná zase bude ta krizová situace s, tím, s tou pandemí, tak význam toho hejtmana výrazně stoupá, protože ten tam má důležité rozhodovací Tak a teď prosím u této nejaktuálnější otázky. Řešíme epidemii koronaviru. Co vlastně je v kompetenci krajů? Co se týká jakýchkoliv opatření proti epidemii. pane Petro. Tak to vychází z toho, jaký kraj má kompetence k jednotlivým oblastem. To znamená, samozřejmě jsou to zdravotnická zařízení, jsou to sociální služby, jsou to kulturní stánky a, další, ale vždycky je to o tom, to, co má v kompetenci. A samozřejmě ten kraj se o ty lidi musí starat, musí zajišťovat ochranné pomůcky a všechny ty věci s tím související a musí být připraven na to, aby nezůstal bezpizorní, kdyby se ta situace zhoršila. Samozřejmě kraj od kraje má jinou startovací čáru. Ale mají stejné věci, jinak to je o tom, že každý musí ty věci řešit. Asi nejsložitější situace je v sociální oblasti, protože tam samozřejmě jsou staří a starší lidé a tam my se o to musíme významně starat. Takže já bych řekl, že je to podle toho. To, co my máme v kompetenci a to, co máme vlastně v rozhodovací. Eh, no, a právě k těm kompetencím bych se rád dostal, pane Březino. Může to být tak, že třeba protiepidemická opatření a nebo nějaká pomoc občanům v této mimořádné situaci se může zásadně odlišovat v Karlovarském kraji, na Vysočině nebo ve Zlínském kraji? Neměla by, ale samozřejmě všichni jsme lidé, všichni uh, zdůrazňujeme uh, nějakou část svého působení. Myslím si, že většina nebo drtivá většina hetmanů nepodceňuje integrovaný záchranný systém, protože pokud sedíte na té hetmanské židli, tak taky velice lehce na ní sedět nemusíte. No já tam ještě neseděl. No říkám, pokud byste seděl. A v případě, že ta selhání integrovaného záchranného systému a plánu, které, za který jste odpovědný, se projeví, tak je to. Je to fatální selhání. Myslím si ale, že tady tato situace je trošičku nad naše předchozí zkušenosti, hmm. protože integrovaný záchranný systém byl vlastně navržen na likvidace havárií typu povodní a podobně. No a teď se pracně hledá, jak bude fungovat celý ten systém s jednotlivými rezorty, ze zdravotnictvím. A, a samozřejmě pozoroval jsem práci svých kolegů nynějších hejtmanů a myslím si, že ty věci odváděli dobře a na slušné úrovni. Pane Tošenovský, je to i otázka nějakého, řekněme, charizmatu, politické síly a energii toho hejtmana, nebo je prostě striktně dáno, pan Petra mluvil o kompetencích, striktně dáno, co může ten, který kraj, lomeno hejtman, udělat v době, jako je koronavirová epidemie? No, to je docela těžká otázka. Já myslím, že charisma tady toho hejtmana, který zrovna sedí na té, na té židli, se ukáže až při té krizi, jestli, jestli se hroutí, anebo, nebo odehraje tu, toho generála. To, co je dáno, je krizové řízení, přesně jak říkal Honza. Březina IZS dává jasná pravidla pro vyhlášení krizového stavu na úrovni kraje po nějakou dobu, než to, než to převezme ministerstvo vnitra. A tady ta pravomoc hejtmana je osobní, ale i zodpovědnost, protože když to svolá krizový štáb, tak tam má policii, záchranku, někdy armádu celý, celý štáb lidí, kteří mu radí, ale to rozhodnutí činí on, tam se nemůže schovat ani za radu, ani za nikoho jiného. Tam on hraje toho skutečně toho, tu maršálskou hůl vytáhne z té tornistry. Nemělo by se to příliš lišit, protože ta pravidla vznikají na úrovni integrovaného záchranného systému, který a to je to složité, kdy lidé si myslí, že kraje vlastní hasiče, ale oni je řídí a neřídí, protože to je ministerstvo vnitra. Hlavní finanční prostředky zajišťuje ministerstvo vnitra a kraje vlastně pomáhají těm hasičům. A ten hejtman nějakým způsobem do toho vstupuje nebo ta rada. Pane, Takže to ale... je postavení toho hejtmana v době té krize a tak, jak říkal Honza Březina, který to zná velmi dobře, jako z nás všech historicky nejlíp cvičený okresní přednost, a ten znal ty zákony násobně líp než my, tady, tady by ta, ten rozdíl neměl být veliký. E... Ale je to rozhodování toho hejtmana. Pane ministře, Evžen Tošenovský použil formulaci, nemělo by si to příliš lišit, jak přesně jsou tedy vymezena pravidla z hlediska zákonu? No, ono je to poněkud složité a naprostou většinu těch věcí dneska vlastně rozhoduje Ministerstvo zdravotnictví a ty krajské hygienické stanice. Je potřeba rozlišit stav, kdy je vyhlášen nějaký ten nouzový stav nebo stav nebezpečí a kdy není vyhlášen. Teď jsme v situaci, kdy nic takového vyhlášené není. To znamená, že rozhoduje tento Ministerstvo, zahraničí ministerstvo zdravotnictví těmi mimořádnými opatřeními, se kterými tedy nejsem spokojen, ale ta jako s jejich kvalitou a odůvodňováním, ale to je tedy na jinou debatu, a něco dělají ty krajské hygienické stanice, ale ty podle mě spíš koordinuje to ministerstvo zdravotnictví, než že by na to měl hejtman nějaký bezprostřední vliv. Ovšem v momentě, kdy je vyhlášen ten stav nebezpečí na úrovni kraje, tak tam skutečně ti krajští hejtmani mohou vydávat nějaká ta opatření Typu, že třeba zakážou vstup do nějakých oblastí, jo, no to bylo myšleno především na ty povodně, ale třeba i teď se to využívalo k tomu, že když se lidé jako příliš zhlukovali v některých těch jako atraktivních turistických lokalitách, tak se tam vyhlašovaly nějaké zákazy vstupu. Čili u těchto těch opatření, která byla v době toho nouzového stavu nebo stavu nebezpečí, se skutečně jako ta opatření trochu lišila v těch jednotlivých krajích, bylo to tak. Posloucháte debatu radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Našimi dnešními hosty jsou Jana Březina, bývalý hejtman Olomouckého kraje, byl zvolen za KDU ČSL, dnes je nestraník. Miloš Petera z ČSSD, bývalý hejtman a současný náměstek hejtmanky středu Českého kraje. Evžen Tošinovský z ODS, bývalý hejtman Moravskoslezského kraje, dnes europoslanec za ODS a ústavní právník Jan Winter. Volby 2020. Debata radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Pokud ústředním bodem této debaty má být otázka, nakolik se kraje za 20 let svého fungování osvědčily, tak jak zřízení krajů zlepšilo lidem život? Pane Březino. Tak já si myslím, že ty kraje vznikly hlavně proto, aby se vlastně místní politické ambice promítli do postoje, do směřování peněz, zdůrazňování určitých prvků v rozvoji krajů a na mnoze se to tak prostě dělo. Já právě mohu srovnat tu dobu, kdy byly okresní úřady jako bývalý přednosta a dobu, kdy jsou kraje. A řekl bych, že třeba markantní rozdíl je v otázce investic, protože dřív byly přidělovány na základě dobrých vztahů jednotlivých lidí, to jsem mohl mnohokrát sledovat, někde férově, někde méně férově. A dnes je to prostě součást rozhodnutí a politické strategie toho kraje. Podle strategických rozvojových dokumentů se některé kraje velmi silně povznesly, víc například Jižní Morava. A prostě a jednoduše, pokud máte rozdílné výchozí pozice a to ty kraje mají, protože samozřejmě v jiné pozici je Ústecký kraj, v jiné pozici je Moravskosleský kraj, Středočeský kraj opět jiná pozice, tak právě ta reprezentace kraje může tím, že třeba nasměruje investice do toho, co je nejcitlivější, významně zvýšit úroveň života lidí. Vys, jako Každému říkám, podívejte se na silnice. Pane Tošenovský, je toto vaše zkušenost, že třeba investování do dopravní infrastruktury se zlepšilo díky existenci krajů? Já nechci hodnotit úplně napříč, že jedno, jednoznačně zlepšilo jakoby plošně. Ale to, co je pravdou, vznikla samozpráva. Předtím to bylo okresní zhromáždění, které trochu jakoby markírovalo tu samozprávu, ale nebyla to přímo volená samozpráva tady najednou začali lidé z toho daného místa rozhodovat, spravíme tuhle cestu a tam tu cestu nespravíme, nesli zodpovědnost, voliči můžou za to nadávat, je to docela otevřená hra, tak jak to známe z obcí, jak, jak, to fungovalo. To je ta základní změna, že vznikla samozpráva, která v tom daném území z větší znalosti může rozhodovat tak, jak to bylo, jak byl okresní přednosta, bylo to docela složité, protože i ten okresní přednosta byl trošku víc řízen tou Prahou. Tady, tady, nebo ministerstvem vnitra či jinými ministerstvy. Tady ta samozpráva nese tu svoji zodpovědnost. Někdy lépe, někdy hůře. Je to nejenom u těch silnic, to si myslím, že skutečně ty investice šly ve velkém, protože to, to je trošku výkladní skříně, ale je to třeba i u zdravotnictví. Předtím se o mnohých nemocnicích, malých které zpravoval okres, se skoro ani nevědělo, komu to patří, protože vlastně to patřilo pod ministerstvo zdravotnictví. Tady najednou ta samozpráva se o to musela začít starat, protože jim by občané, kdyby přijeli domů, tak jim, tak jim rozbijou, rozbijou možná okna. To je ten hlavní prvek, který tady přišel, že vznikla samozpráva, která nese tu, tu přímou zodpovědnost. Pane Petero, ta otázka stále leží na stole a stále je stejná, jak podle vašeho soudu zlepšili kraje lidem život. Tak já souhlasím s panem Tošenovským, že tady se začala promítat ta samozpráva do toho rozhodování v určitým regionu. Já bych chtěl říct, že ty kraje tam mají ještě jednu velmi důležitou funkci, že na tom svým území, který není malý, tak se snaží dělat, aby někdo nebyl zanedbaný a druhý šel hodně nahoru, takže si myslím, že ta role je nezastupitelná. Na druhou stranu kraje to mají velmi složitý v tom, že oni vykonávají jak státní zprávu, tak samozprávu a ono to někdy je opravdu složitý, protože lidé od nás očekávají, že některé věci vyřešíme, ale my musíme postupovat, to možná tady pan páni by to řekl líp, ve, ve, stylu státní zprávy a někdy to je opravdu složité, příklad oblast životního prostředí a nebo dalších. Takže souhlasím s tím, že ty kraje mají velmi důležitou funkci, hlavně v těch investicích, Souhlasím s tím, samozřejmě ta doprava nám teď v posledních letech hodně pomohlo, že ze státního fondu dopravní infrastruktury šly vždycky nějaké finanční prostředky ve výši 2, 3, 4 i 5 miliard na opravu silnic, takže to nám hodně pomohlo. Já bych tady ještě jenom chtěl jednu poznámku. My, jak jsme se bavili o tom covidu a i tak dál, tak je tady ještě jedna instituce a to je asociace krajů. A ta asociace krajů, když Pracuje dobře, tak má nezastupitelnou funkci, protože je to velký partner i pro předsedu vlády, i pro ministerstva ta, a tam si myslím, že i právě při tom covidu, tak tam oni sehráli i svoji důležitou funkci. Pane Vintře, vede se v současnosti nějaký spor o kompetence, o kompetence mezi státem a kraji? Já o žádném nevím, ale ne, ne, neměl by se. To úplně neměl by se e, mám na mysli to, jestli je e, zcela jasně tedy e, stanoveno, e, kdo odpovídá za co. Podle mě v zásadě ano. Ale uh, ta bolest kdy je v tom, že sice z těch zákonů vyplývá, že tedy ty střední školy jsou v gestci krajů a že ty silnice uh, druhé třídy a tak dále. Ale lets kdy uh, stát vlastně, který tak jako celkově ručí za to, že budou tyhle veřejné služby dobře fungovat. Tak let, kdy svěřil prostě krajům tyhle povinnosti, ale nedal jim na to peníze. To, si myslím, že bylo jako nejčastější, že se stěžovalo na tohle. A teď doteď si myslím, a podobný je vztah k těm obcím a k té přenesené působnosti, jak o tom mluvil pan náměstek Petera, že není úplně jasná vazba mezi těmi úkoly a těmi penězi že ty úkoly jsou jasné ze zákona, kdo je má, ale klidně se může stát, že do dalšího rozpočtu nebo i uprostřed rozpočtového roku, jak jsme to teď viděli, stát těm obcím nebo krajům ty peníze vezme, případně jim nějak zaškrtí ty rozpočtové příjmy, ale oni pořád mají ty úkoly, pořád musí zajišťovat i veřejné služby. Čili si myslím, že v tom napětí stát versus ty územní samozprávy, tohle je mnohem závažnější. Než případné kompetenční spory, kterých si teda nejsem vědom. Já jsem rád, že jste zmínil téma financí. Mám tu i to slovo peníze třikrát podtrženo, protože kritiky ve směru ke krajům je docela dost. Ta se dá najít v mnoha článcích, v mnoha analýzách. A jedna z těch kritik směřuje i na to, že kraj v, kraje v této podobě jsou vlastně takovým distributorem dotací plynoucích ze státního rozpočtu. Pane Tošenovský, jsou nebo nejsou? <těk> Bohužel jsou. A je to od samého začátku vzniku těch krajů. Tuhle debatu bychom vedli, protože když vznikaly kraje, tak to bylo v té době, kdo si to pamatuje, to bylo politické téma. Kraje vznik krajů není <coughs> technické rozhodnutí, je potřeba. To bylo politické rozhodnutí, vytvoří se kraje, aby vznikla samozpráva a, ně, a některé politické strany si mysleli, že se jim vytvoří větší prostor na politickou hru. <coughs> V některých případech jsem přesvědčen, a už tenkrát jsme to, na to upozorňovali, aby se kraje nestaly průtočnými ohřívači. <hým> Že stát, a to se například stalo z mého pohledu, to byla chyba, už tenkrát jsme to říkali, eh, přenos kompetencí k železniční dopravě byl vytvořený objem financí, který pravidelně železnice dostávaly. Tyto peníze přešly na kraj a kraj je skoro automaticky přehrál na, na české dráhy. To je hraje, tady si ten kraj hraje, jakože to řídí, v současné době to dospělo i do roviny, že dělá výběrová řízení a velmi těžce se koordinuje průjezd vlaku, který jede napříč celou republikou, nebo projede tři, čtyři kraje. Na to jsme už tenkrát upozorňovali, bohužel, ta železniční doprava a těch věcí je víc je ukázkou toho nedotažení. Já jsem přesvědčen, že po 20 letech je docela doba zase začít vést debatu, co bychom měli ze zkušenosti 20 let poopravit, upřesnit, včetně těch finančních prostředků, o kterých mluvil pan Winter. Myslím si, že ta doba tomu dostála. Bohužel to není, ale zajímavé politické téma, těch zajímavějších politických témat tady je víc, ale ta, ten systém řízení státu, co dělá obec, co dělá kraj, co dělá ministerstvo, je velmi, podle mého, ta doba je velmi těhotná na to, protože je v tom často docela překryv, zmatek, já jsem systémový inženýr, takže mám rád, když to nějak do sebe zapadá. A proto i možná někdy, někdy ti lidé nevědí, co ten kraj dělá a je problém jim říct, pojďte k volbám, oni říkají, no ale nevím, na co ten kraj mám. To je důsledek tohohle řízení. Pane Březino, jak velkou bolestí toho současného stavu tedy je, že kraje mají řadu povinností, ale ve všem vlastně, nebo skoro ve všem, závisí na penězích od státu? mají málo prostředků. Tak na, na, to, penězích, na penězích od státu závisí samozřejmě i jiné samozprávy. To by nebyl uh, až takový problém. Uh, problém je uh, v rozdělení těch peněz a uh, kolega uh, Tošenovský si velice dobře pamatuje ty začátky, kdy uh, ochota s těmi uh, povinnostmi na kraji zároveň předávat z centra příslušné prostředky byla minimální a kdy to byly otázky i složitých jednání, abychom vlastně ty plné počátky vůbec přežili, ale dnes souhlasím s tím, co říká, je doba na to, aby někdo udělal docela slušnou analýzu a revizi. Pouze si opravdu myslím, že dnes máme na starosti jiné věci a že to asi ještě počká. Já se na to, jakou analýzu a jakou revizi by bylo možné udělat a jak obtížné by bylo něco provést, za chvilku zeptám Jana Vintra, ale ještě předtím Miloše Petery, eh, pohled z praxe na to, jestli kraje tedy můžou nějak zásadně ovlivnit výši svých příjmů, nebo prostě záleží na tom, co pošle stát? Tak to druhé je hodně správně. My samozřejmě ten rozpočet naplňujeme v rámci rozpočtového učení daní, který je stanoven, tam já si domnívám, že a souhlasím s oběma kolegy, že je potřeba udělat nějakou revizi po 20 letech, protože za těch 20 let se vlastně demografický vývoj a další věci změnili v tom vlastně českém státě a tady například došlo k přesunu lidí do v rámci různých krajů a samozřejmě to rozpočtové učení daní vycházelo z něčeho, co bylo před rokem 2000. Takže souhlasím s tím, že tohle je velký problém. Samozřejmě my jako všechny kraje, tak jsme vlastně v této chvíli hodně navázaný na státní rozpočet a jak rozhodne vláda v určitých věcech. Příklad to máme, například, jak jsem tady zmínil, ze státního fondu dopravní infrastruktury, jako výši peněz nám dají na opravu silnic, to se vlastně dohaduje každým rokem. Takže to jsou problémy, já si myslím, že by bylo dobře a my jsme i v rámci asociace, když jsem hejtmanoval, chtěli, aby i opravy silnice byly v rámci rozpočtu a rozpočtové učení daní a byly automaticky přidělovány krajům. Tady, když se vláda rozhodne, že nám ty peníze nedá, tak nám je nedá a to je ten problém, s my se tady jako kraje potýkáme. Pane Vintře, pokud se tedy tři bývalí hejtmani shodnou na tom, že je po těch 20 letech čas na nějakou revizi a možná na nějaké úpravy, i co se týká financování, provozu krajů, jak těžké je něco takového provést? Já se musím přiznat, že tady jsem spíš v roli zvědavce než odborníka, protože já se věnuju té teorii práva a ústavnímu právu, takže z hlediska institucí si myslím, že není velký důvod na to sahat, že z hlediska určitého principu subsidiarity, že je snaha, aby se dělaly ty věci na co nejnižší úrovni, kde to lze účelně dělat, že bylo dobře, že byl zřízen i tenhle ten stupeň té, té samozprávy na úrovni těch vyšších územně samozprávných celků, ale 20 let si kladu tu otázku, jestli ta kvalita té veřejné zprávy se tím založením těch krajů a tou souhrou mezi těmi kraji a těmi obecními úřady s rozšířenou působností a pověřenými obecními úřady a tím centrem. Jestli vlastně jako je lepší, než byla předtím s těmi okresními úřady nebo není lepší. Mám radost, že jsem tady měl příležitost zeptat se tedy bývalých hejtmanů, ale jinak tohle si myslím, že volá po nějaké dost rozsáhlé studii, do které zasáhnou tedy odborníci ekonomové, odborníci na tu státní zprávu a další, protože to myslím, že je důležitý problém a že o tom vlastně málo víme, ale rozhodně souhlasím, že by se to mělo proskoumat. Myslel Má... jsem to, pane docente, třeba i tak úplně jednoduše, jak obtížné by bylo změnit zákon o krajích? Nadpolitční většina přítomných poslanců a nadpolitní většina přítomných senátorů v případě nesouhlasu Senátu. Nadpovětní většina všech poslanců jde o, jde o tu politickou schodu, ale tady se domnívám, že ještě víc než třeba v jiných případech, než se bude tedy sněmovna pouštět do nějakého politického rozhodování, je opravdu dobré mít na stole nějakou důkladnou analýzu a já neznám žádnou jako důkladnou studii o tom, Komplexní, jak vlastně fungují ty kraje po těch 20 letech. Jenom tak úplně kratičce, kdo by takovou studii mohl podle vás provést, aby jaksi byla akceptována všemi stranami, teoreticky? No, já jsem to vyjmenovával, jo? Podle mě by to měla být studie, do které přispějí odborníci na Jo, to správu. jo, ale nějaká no. instituce, tak dejme tomu právnická fakulta Univerzity Karlovy, vzala by si to za svoje. Já nemůžu mluvit za celou právnickou fakultu, ale pokud budou vypsány takové granty, tak my si jistě rádi jako se zúčastníme té soutěže a když vyhráme, tak rádi něco napíšeme. Posloucháte předvolební debatu Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Jejími hosty jsou Jan Březina, bývalý hejtman Olomouckého kraje, tehdy zvolen za KDU ČSL, dnes nestraník, Miloš Petera z ČSSD, bývalý hejtman a současný náměstek hejtmanky Středočeského kraje, Evžen Tošenovský z ODS, bývalý hejtman Morav Sledského kraje dnes europoslanec a ústavní právník Jan Winter. Volby 2020. Debata radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Pánové, kratičce už jsme se toho dotkli v úvodu, ale s dovolením se vrátím k té velmi důležité otázce. Jestli ten systém je přehledný pro občany, jestli oni vědí, kdy jednají s krajskou zprávou, kdy jednají se státní zprávou, kdy jednají s obcí. Pane Petero, co si myslíte? Tak v určitých oblastech samozřejmě je to pro ně nepřehledný. Já dám takový konkrétní případ. Zrovna dneska jsme přišli za mnou na kraj a chtěli mít vynětí zemědělského půdního fondu a stěžovali si, že. Pětkrát rozhod vlastně úřad v Poděbradech a čtyřikrát krajský to vrátil zpátky a nebyli schopni se spolu domluvit. Jo. Takže je to někdy pro ně těžké a potom ztrácejí iluze o ty funkci. Já si myslím, že kraj v celku plní dobře v určitých oblastech toto metodické řízení, těch obcí, z pověřených obcí, ale i dalších obcí, které zpravuje. Samozřejmě někdy to je složitější, někdy to očekávání občanů od kraje, že se vypořádají vlastně s tím rozhodnutím pověřených měst, je velké, protože samozřejmě ne, čím jste níž, tak ty lidi se víc znají a je tam, já bych řekl, větší závist a všechny ty věci, takže tam se promítá plno těch vlivů a ten kraj. By tohle měl korigovat a měl by to vrátit do ty roviny zákona a vlastně toho pořádku. Takže myslím si, že to očekávání lidí od krajů je větší a když potom není, tak samozřejmě na ty kraje zanevřou. Pane Tošenovský, je možné celý ten, celý ten systém nějak přehlednit, aby tedy občané třeba jaksi netápali v tom, s jakým patrem zprávy vlastně jednají? tak určitě vždycky je možné těm lidem zjednodušit ten pohled. Je to prezentace, to, co ty města dělají, obce dělají a kraje taky. Je to, někdy je to komplikované, protože tak, jak pan Petra říkal, že jdou na, tu, na to odvolání někam na ten kraj. Já myslím, že ten kraj má, a to taky on říkal, velmi důležitou věc, a to je tam metodické vedení. Jestli je nějaký problém ve městě, profesní nebo správní, tak ti lidé mají vědět, že ten problém odborně na vysoké profesionální úrovni je schopen ten krajský úřad vyřídit. To je ten, z mého pohledu ta základní nosná myšlenka. Nejprve jdu na obec, když nejsem schopen tam vyřešit svůj, svůj daný problém od A až do Z, obracím se na, ten, na, tu nejbližší instituci, která musí být na vysoké profesionální úrovni. Pokud to nezvládne ten kraj a řekne, víte, nám z ministerstva ještě neposlali formulář a vymělám, tak tím pádem ztrácí ten kraj vůbec opodstatněný mezi těmi lidmi. To je ta základní premisa, to, to složité postavení těch krajů, aby toto plnili. A jenom ještě možná se vrátím trochu zpátky o mm -hmm. těch financí. Ono to s tím i souvisí, protože často ten kraj říká, no my na to nemáme prachy. To, to říkají všechny úřady po celých, nejenom v České republice, ale po celé Evropě, po všude. E, já, já si nemyslím, že to je zadání někoho změnit systém. Tady musí být nějaká politická. Obtávka, potom chceme to udělat líp a je to téma, chceme to, chceme to těm lidem přiblížit. V takové Francii mají tak centralizovaný rozpočet, kdybychom my ho měli centralizovaný, tak tak probíhají hladové bouře hejtmanů na náměstích, protože Francie je v tomhle velmi zásadně centralizovaná. Prefekci vůbec nemůže na, na, rozmyslet a má dlouholetý plán, který musí plnit, aby dostal finance. Takže je to o tom, jak to ta politická reprezentace nastaví, jak, jak je to funkční a jak ti lidé tu funkčnost vnímají. V této chvíli, z mého pohledu, trochu i po těch 20 letech, ještě ti lidé se pořád neorientují, co pro ně dělá ten kraj a, a, a ta obec. Kraj třeba se stará o, o střední školství ale na ministerstvu otravují ty školy úplně stejnými věcmi, jako je otravovali dřív, než vznikly kraje, kdy ještě oni řídili ty, ty střední školy. Takže ono to je v celém, proto jsem hovořil, v celém systému od obce, kraj, ministerstvo nebo stát, vláda. Pane Březino, pro vás tu otázku trošičku pozměním z pohledu občana. Není to nakonec jedno? My jsme hovořili o tom, jestli ten člověk pozná, jestli jedná s obcí, s krajem nebo se státem, ale Nakonec ten občan, když přijde na nějaký úřad, neměl by jak si sám, sám předpokládat, že ty úřady se domluví mezi sebou a že z jeho pohledu by to mohlo být trošku jedno? No, na jedné straně máte pravdu, na druhé straně asi by musela trošku pokročit nějaká Elektronizace státní zprávy, pružné využití informatiky a podobně, tak aby nemusel běhat na mnoze člověk, ale aby běhaly informace mezi těmi institucemi. No a nes, nesnímejme jakousi povinnost, nebo povinnost spíš, ano, občanskou povinnost toho občana informace o tom, kdo co dělá. Ale možná to taky jde na vrub krajů, protože v střední školství by mělo být to, které informuje žáka o tom, že existují nějaké úrovně obce, kraje, státu a co, která úroveň dělá. Ale myslím si, že z hlediska státní zprávy jsme hodně dlužní právě v nějaké té rozumné informatizaci a pokud jde o to, dejme tomu, otravování těch škol pomocí dokumentů nebo vyžadování informací, tak tady si myslím, že tady jsme hodně dlužní tomu, tomu systému. Pokud by se odstranil tady tento informační plevel, bylo by jedině dobře. Vede se, pánové, dlouhá debata o tom, co rozhoduje krajské volby. Nejméně od doby, kdy Jiří Paroubek v čele SSD vsadil v roce 2008 na boj proti zdravotnickým poplatkům, přestože to jaksi bylo téma celostátní politiky, tak se strany pokoušejí oslovit právě tématy, na která v reálu potom ale ty krajské samozprávy nebudou mít úplně zásadní vliv. Jinak to nejde. Je potřeba zaujmout voliče právě nějakým tím velkým tématem, které rezonuje všude, protože kdyby se soustředili strany v kampani prostě jenom na ty krajské problémy, tak by to nezabralo. Pane Tošenovský? No bohužel, tak to je u nás politika velmi, velmi sklesla na úroveň marketingových hráčů. A tím se z toho stává, že nosnými tématy jsou centrální témata, i když ten kraj na ně třeba vůbec nemá, nemá jakýkoliv vliv. To je výsledek naší politické scény, kam jsme se dostali. Bohužel to tak je. Pane Petro, taková je prostě realita, musíme to tak brát. Je to tak, jak říká pan Tošenovský, jenom k tomu roce 2008 vlastně to omílání těch 30 korun vyhrálo poplatek ve zdravotnictví, vyhrálo ČSSD volby pomalu ve všech krajích. Takže samozřejmě ty nosní témata jsou centrální. Vidíte to i na tom, že když dneska si projíždíte billboardy, tak tam vždycky vidíte předsedu strany, jak tam je ze zadu kouká, nebo v někoho jiného a mělo by to být o těch lidech, kteří vlastně kandidují do toho kraje. A oni v drtivé většině potom prezentují centrální témata a já si myslím, že by to tak být nemělo, ale asi jsme na to moc malý kraje, aby jsme byli schopni odlišit od sebe jednotlivý problémy v těch krajů. Ono to je někdy složité, takže je to o tom marketingu, samozřejmě každý chce uspět a zatím se to jeví, že ty centrální témata, to normálně to nejvíc rozhodujou. Pane Vintře, není to ale trošku takový faul na lidi, vlastně, když se prezentují třeba na těch billboardech opravdu témata, na která potom ten kraj nebude mít vliv nebo jenom minimální? No tak za faul bych považoval, pokud se na těch billboardech lže, to s tím ty volební zákony počítají, že tedy to vedení té nečestné a volební kampaně je porušení volebního zákona Jinak samotné to upozorňování na jiná témata, než jsou ta témata krajská, je bohužel i politologicky viděno dost rozšířené po světě. Souvisí to i s tím, že ty kraje jsou prostě méně vidět třeba než ty obce nebo ta centrální politika, ale úplně stejný fenomén vidíte u prezidentské volby. O prezident má v podstatě velmi omezené pravomoci, nicméně i ty prezidentské debaty jsou vlastně o tématech, která ten Prezident nemůže moc ovlivnit, čili tohle prostě bohužel takhle ta politika funguje. Takhle funguje a fungovat tak bude, dokud takže nám, nám se nedaří podle mě ani pořádně vynutit to pravidlo, že ta kampaň má být čestná a poctivá a že se v ní nemá lhát, jo. Ani na to nejsou uh, nějaké fungující mechanizmy, aby bylo možné nějak tedy um, jako nějaké sankce uplatňovat, ať už v případě v podobě opakování voleb, což je vlastně jako jediná sankce, ale na tolik razantní, že se téměř nepoužívá, ne, nebo nějaké mechanismy uh, kontrolní v průběhu. A pokud tedy nejsme schopni zařídit ani Tenhle základní požadavek, tak jako požadovat, aby v té kampani přednostně ti kandidáti komunikovali ta krajská témata, která se přímo dotýkají jejich kompetence, si myslím, že už je zcela iluzorní. Při posledních volbách v roce 2016 volební účast dosáhla v průměru 34,57 a to opravdu není mnoho. Myslíte, že by se něco zásadně změnilo? Mám teď na mysli opravdu tu ochotu lidí jít k volbám. Kdyby se hejtmani volili přímo, pane Březino? Já na tu otázku nedokážu odpovědět, ale v naší ústavě už, nebo vzhledem k naší ústavě, už je z mého pohledu cizorodý prvek volba prezidenta. Nevím, jestli by to bylo potřeba komplikovat ještě přímými volbami hejtmanů a starostů. Lidé by možná měli pocit, že něco reálně ovlivňují, ale myslím si, že a tentokrát jako opravdu jsem přesvědčen o tom, že pakliže hejtman je volen zastupitelstvem, tak má asi ve většině případů zajištěný větší politický vliv a může prosazovat asi ve větší míře to, co slibuje. Já si dokážu představit skvělé osobnosti z různých oblastí našeho života, které by se takové role jako kandidovat na Hetmana. Zhostili dokonale, zvláště z tématy, která třeba s krajem vůbec nesouvisí. Ale asi bych, asi bych nebyl pro přímou volbu. Pane Tošenovský, jaký je váš pohled na hypotetickou přímou volbu Hejtmana? Tak já to mám jednoduchý, já jsem vždycky byl proti přímé volbě starosty i Hejtmana. Já mám svou zvrhlou teorii, že ten Hejtman a starosta má být, má být volantí tou samozprávou tak, aby mu šlapali na paty, honili ho, vyhrožovali mu každý zastupitelstvo, když se nebudete snažit, pane správče, tak vás odvoláme. Já mám na to brutální názor a pak mám ještě ten správní, kdybychom přistoupili na přímou volbu, tak to, co říkal pan kolega Winter, pak je to signál obrovské změny a já nejsem právník a nedohlídnu, až kam by ta změna naší legislativy musela jít, protože máme zkušenost ze Slovenska, kde mají přímou volbu a často v těch jednotlivých částech je to velký problém, jak jinak volené zastupitelstvo a jinak volený župan nebo, nebo ten starosta je. Takže já celou dobu jsem proti přímé volbě. Ono to vede jenom k tomu, že ten starosta či hejtman se stane ještě víc zamilovaný do sebe ráno vstane, podívá se do zrcadla, zjistí, že je fakt dobrý. A to si myslím, že na té samozprávné úrovni nemá být. Pane Vintře, co tedy z hlediska práva by znamenala přímá volba hejtmana a i jak obtížné by bylo ji zavést? No podle mě na ten hlavní problém upozornil pan Tošenovský, že by se vám mohlo stát, že sice zvolíte v přímé volbě hejtmana, nicméně ten nebude mít většinu v tom zastupitelstvu, tím pádem oni celé to volební období spolu povedou nějaké boje, které mohou i zablokovat fungování toho kraje. Tohle je hlavní nebezpečí, které podle mě nejde nijak dobře odstranit. Ono lze sice trochu jako rozdělit kompetence jinak mezi tedy toho hejtmana a to zastupitelstvo, ale stejně řadu věcí je potřeba dělat nějak společně, čili ta, ta, ta blokace by tam byla velké riziko. A to je hlavní důvod, podle mě, proč se to nezavádí. Eh, komentátor Mladé fronty dnes, Miroslav Korecký, označil kraje za, cituji, možná největší a nejdražší omyl od listopadu 1989. Pane Petero, jste si jistý, že to nebyl omyl? Já si myslím, že to omyl nebyl. Myslím si, že ty kraje si našly na politické scéně svoje místo. Samozřejmě je to o těch lidech, který ten kraj řídí. Někdy je to horší, někdy to je lepší. Já ještě bych jednu takovou poznámku souhlasím s panem doktorem, že velký problém vlastně hejtman, volený přímo, my jsme měli, jako když jsem dělal starostu Nimbuka družbu s hutkami, a když jsem se sešel s tím, vlastně, kdo řídil, který byl volený přímo, tak on, on měl velký kompetence, ale neměl peníze. A tomu schvalovalo to zastupitelstvo, a když bylo jiný, tak on si mohl dělat, co chtěl, ale neměl ty peníze tou skutečný. Takže to jsem chtěl jenom doplnit. Mm -hmm. Takže mou, moje stanovisko je ten, že kraje mají svoje místo a věřím tomu, že se to i v dalších letech prokáže. Pane Březino, ani podle vás? nebylo zřízení krajů drahý omyl? Jako bývalý přednosta, tedy vlastně šéf státní zprávy v tom území a jako hejtman dokonce řeknu, že vím, že to nebyl omyl. A pane Vintře, jaký je váš pohled? Pokud tedy uvažujeme o tom, jak se kraje vyplatili nebo nevyplatili, já čekám na tu studii, ale rozhodně si myslím, že bylo neúnosné, abychom měli samozprávné obce a nad nimi už jenom stát. Že z hlediska té kontroly výkonu té veřejné moci ze strany občanů je podle mě velmi důležité, že je tam nějaký ten mezistupeň ty regiony, jak přesně mají vypadat. Teď už bych je neměnil, protože už jsou zažité v téhle podobě. Pánové, já vám všem velice děkuji, že byli hosty této debaty. Jan Winter, Právník z katedry teorie práva a právních učení právnické fakulty Univerzity Karlovy. Naschledanou. Naším hostem byl také Jan Březina, bývalý hejtman Olomouckého kraje, zvolen za KDU ČSL, dnes nestraník. Děkuji, že jste přišel. Naschledanou. Naschledanou, pěkný podvečer. Miloš Petera z ČSSD, bývalý hejtman a současný náměstek hejtmanky středočeského kraje. Děkujeme. Naslyšenou. Děkuji za pozvání a naschledanou. A zdravíme do Ostravy. Tam byl naším hostem Evžen Tošenovský z ODS, bývalý hejtman Moravskosleského kraje, dnes europoslanec. Naslyšenou. Naschledanou. Hezký večer z Ostravy. Od mikrofonu se... Do tuto chvíli loučí Jan Bumba. Nezapomeňte, že uslyšíte i další předvolební debaty další podobného formátu na vlnách Radiožurnálu i Českého rozhlasu Plus zase za týden ve středu po 17. hodině.